Královští Sokoly Hradec Králové je český basketbalový klub, který byl založen v roce 1924 a patří tak k nejstarším basketbalovým klubům v republice. Svůj současný název nese od roku 2015. Za dobu existence se klubu podařilo získat nespočet úspěchů. Mezi hlavní cíle patří také výchova mládeže. Máme tady, dá se říct, 6 kategorií. Možno i 7, když to vememe od malých přípravek kroužkou. Takže máme na 4 školách máme kroužky, pak máme kategorie U11, U12, U13, U14, U15, U16, U17. A na U19 samozřejmě teď čekáme ještě, aby nám vyrostly ty kluky, které jsou U17, takže máme takovýhle kategorie. Klub si uvědomuje důležitost péče o mládež a investuje nemalé finanční prostředky do personálního i technického zázemí v této oblasti. Basket mě přijel můj brácha, vlastně, který hrál basket tady ve vesnici. A basket hrál už 8 rokem a baví mě to. Začal jsem s basketbalem, když mě bylo 11. Už to dělám nějakých 5 let skoro. A přivedl mě k tomu asi zájemce, zajímá to nějaký sport. Dělat něco jako pro sebe a baví mě to, naplňuje mě to. Čem je náročný basket nebo co je potřeba splňovat vlastně pro tenhle druh sportu? Tak důležitý je koordinace těla a hlavně soustředěnost, protože je to hodně v hlavě a musíme se soustředit na každý moment. A trenéři kladou důraz nejen na sportovní výkony. Cíl je hlavně provádět z těch dětí, hlavně co je důležitý pro mě osobně, vychovávat dobrý lidi. Aby měli zodpovědnost, aby se socializovali, aby měli nějakou starost o něco, takže to je pro mě důležité, aby měli nějaký respekt, pokoru, disciplínu voči lidem a starším lidem a všeobecně tohle. Samozřejmě druhoradá věc je zvyšovat nějakou členskou základňu a pak potom samozřejmě jsou i nějaký způsobem výsledky, nějaká výkonnost. A tým Královských Sokolů se letos musel vyrovnat s neradostným faktem. Po 5 letech totiž opustil basketbalovou ligu a sestoupil z nejvyšší české soutěže. To hodnotení nie je bohužel pozitivné. Nezvládli jsme baráž, nezvládli jsme to jako tým. Je to luto, že sa z tej ligy teda vypadlo. Za ten krátký čas, čo som tu bol, tak myslím, že sme spravili nejakú prácu, nejaký mierny posun, ale nestačilo to a budem sa opakovať, je mi to fakt ľúto, že sa to nepodarilo, ale treba povedať, že ten super bol oveľa pripravenejší a zaslúžil si to viac. Ja verím, že sa z toho klub aj všetci poučíme a do budúcnosti sa budeme vyvarovať chýbam, ktoré nastali a ktoré potom uskutočnili to, čo sa teda stalo. Vize do nadcházející sezóny jsou jasně stanoveny. Přejeme, ať jsou naplněny. Určitě se prvotně chci omluvit fanouškům hradeckého basketbalu mužského, že nám to nevyšlo. A když jste se ptala na ten plán, tak my jedeme v takovým motu, v podstatě, které znamená bájný Fénix stál z popela a zrovna tak se mužský hradecký basketbal stát z popela a příští sezónu se pokusit vybojovat první místo a boj o baráž o zpátky o extraligu kooperativu NBL.